Čau lidi, já jsem Gen a vítejte u 18. části mého let's playe na hru Jack 3. V minulém díle jsme se dozvěděli, že Deimos je Jackův otec, ale ten se to bohužel nikdy nedozvěděl, protože zemřel a Vigr, který to věděl, tak ani Jackovi to neřekl, takže prostě jsme ztratili otce. A teď musíme ho pomstit, musíme pronásledovat Vigra tady zase do těch, ten Precursor Rails, tu už jsme jednou absolvovali, takže pojďme na to. Víme, že můžeme i střílet oproti minulu, já jsem to hrál a napřed jsem ani nevěděl, že můžu střílet. A musíme se vyhýbat těm díry, které jsou v podlaze, tak to je velmi nebezpečné. To... A potom tady tyhle, ano, tady tyhle věcičky, ty dokonce po nás střílí. Takže tady jsou musí stavovat strašně moc věcí najednou. A pořád jsem si střílet. To je klíčové. Je to těžké, velmi těžké, velmi rychlé prostě. Ty díry, já prostě nevím, kde ty díry jsou. Například tady. I hate this mission. To je zase jedna z těch misí od Naviroc, které jsou prostě naprosto skvělé. Proletávání kruhy na jetboardu, to je další taková super mise, která tady se dobře byla. Já se musím soustředit. Je to velmi, velmi těžké. Tady stačí jediná chybička a můžeme si to zopatnout. Počkej, díře. Vyřídím si to s tebou, až tam dojedu. Jak je to čebouhé? Ale s energií na tom docela dobře. Jsem tak jako kubíkem oka se podíval. Jo. Do prčic. Kolik tam je těch děr? Já už budu nadávat tady v těchto posledních dílech. Protože cítím, že už se to blíží do finále. A jde to poznat jak na obtížnosti, tak i celkově, že ten příběh už je takový vážnější. Takže hádám, že ta hra míří do finále. A my to zvládneme, aniž bychom přišli o rozum. Díry, musí se prostě sledovat, že jsou ty díry, to je nejdůležitější. Tady je, dobře. Dobře, energie mi zase trošku uniká. Už je konec, prosím? Díky bohu. Máme to za sebou. Precursor Rails, po druhé. Doufám, že naposledy. Kde jsi, Vigre? I will kick your ass. Oh. Kde to jsme? Tady toho jsme viděli v tom dalekohledu, jak jsme se podívali tím teleskopem. Ano, se střelíme tu mateřskou loď. To by bylo dobré. Bylo trvá, než se nabije dobré. To je ten? Precursor! Step aside! I will be the one who evolves into a precursor!
The right is mine. Vyčtujeme s Vigrem konečně. It is done. Don't worry, Jack. It is for the greater good that I assume this role. Even now it may so, be precursor. If Errol awakens the dark ship's cargo, all will be lost. Listen, Glowboy. We've been doing all your dirty work while you slept in the stars. So stop it! Inefficient. On má být tak bílý, to je, nějaké, je to nějaká chyba, anebo má být takhle bílý, ale je to zvláštní, on byl vždycky modrý. Co to je? If you had been a true hero, you would have stopped Errol by now. Oh my god. Co to je? Yes. Oni se vydávali za nějaké božstvo tady tímhle. We are even more angry and we order you to avert your eyes or we will Oh bother. They look like me? Not what you expected. Yeah, we like get that a lot. Don't look so upset. If you knew. Počka, takže precursors byli. Would you worship us? Lasičky, jako Dexter. Not possible, buddy. So we fluff up the myth. Aha, oni trošku nafoukli ten mýtus, aby to vypadalo lépe. Get down from there and stop defiling that glorious machine. On si přál být precursor, takže to má blbý, no. What does Dexter look like? Ah yes, all eco contains the source of our essence, our code, so to speak. When Dexter touched the dark eco, he was actually blessed when he thought he was cursed. Takže když se ten Dexter v jedničce dotkl toho dark eka, tak byl požehnán a stal se z něho precursor. These creatures are the great precursors? And I wanted to evolve into them. No! A little dread. Ale rozhodně Dexter je hezčí lasička než Vigr. Takže z Vigra se stal precursor, tedy lasička. To si zaslouží. Chill out, buddy. You should have Mondo. Ještě z toho vyšel dobře, Vigrku. Way before this. Hopefully before. Ba-boom! Oh yeah! Let's move! Tak myslel jsem, že bude nějaká bitva s Vigrem, ale není. Prostě jenom se proměnil. Takže to bylo zúčtování. Co je zas tohle? Časový limit? Proč? Proč jsem najednou na lodi Darkmakeru? Bez vysvětlení. Budíš. Zničíme to tu. Nastal čas to tu prostě demolovat. Zachráníme náš svět. Konečně. Oh shit. Otočné můstky mám velmi rád. Vy a ty vaše štíty. Aha, zamčíno. A já musím vystřílet. Jo, jinak se mi dveře neotevřou. Dark Jack, aha. Tady je to na čas, no. Čas nás neúprostně tlačí. Do prčic. Musím se jeho pozor tam na to. Uděláme toto. Dark Strike! Dark Strike! Dark Strike! Na ty se to velmi hodí. Dobře, tak tady to musíme si nějak načasovat. No. Jděte do hajzlu netopírci. Já si počkám. Teď.
Potom se tak to mě skáče po takových plošinkách. Ano, pěkně. Díky, že jste mi tam stáli v pohodě, nehybně. Tak se mi to líbí. Dobře, teď to vyjde. Nevyjde to. Aha, já už vím, v čem jsem udělal chybu. Tam je třeba použít Light Jacka, že ano? Damn you. You know what? Tak. Tam musím zpomalit čas bez tak. To nejde totiž stihnout za normální okolností. Stupid. Netopírs. Tak jo. Jak to bylo? Ne, to ne. Když to taky se hodí, ale já chci něco jiného. Teď. Do prčic. Já jsem to špatně stopnul. Špatně jsem to zastavil ten čas. No a teď už nemám, ne, Light Jacka. No. To musí přeskákat v tom případě i bez toho. Tak to je ale v pytli. Jo, jde to. To jsou zkoušky, to jsou zkoušky. Nemám vůbec. Nemám nic dobrého. Blaster. Tady mám jeden aspoň náboj. Ta letající havěť je úplně nejhorší. OK, co je zase toto? Skluzavka, super. Tobogáneček, mám rád. Jo. Kápu. Nechte mě být. Uf. Tož to jo. Já tady mám přeskakovat prostě tady tyhle propasti a ještě mě do toho budou otravovat. Poslední náboj do Peacemakeru, super. Pokovaž se mě zhodit. Potřebuju nutně munici. Dobře, nezbývá mi nic jiného, než to vyřešit takto. Dark Strike! Strike! Co by u vás za strikem? Jo. To snad ne. Wave Concussor aspoň zkusíme. Ano, Light Check, potřebuju jako sůl. Ale ne. Já je nemám čím se střelit. Aspoň si doplním energii. Musím to hned přeletět, jako, ale
Dobře, na chvíle. Do pytle. Uf, nezačínáme znovu. Už jsem se bál. Mám aspoň trošku nějaké munice, díky bohu. Takže to, že jsem zemřel, mi vlastně trošku pomalo. Tady je kritický nedostatek munice. Jste tak opravní. Dobře. Musíme to přeletět. Výborně. Tohle už známe taky. Se do toho dostávám, i do toho letání. Tak, super. Peacemaker. To je tak super, když máš tolik munici. No, moment. Idioti! Ty odrážející střely jsou lepší z toho blasteru, no. Dobře, zase si doplníme energii. Naštěstí tady máme hodně těch light gazerů. Super. Zbývá 33 vteřin, ale... mi nelíbí. Málo času. Doufám, že už je tam konec. 12 vteřin. Rychle. 10, 9, 8, 7. To bylo jen tak tak teda. Pryč! Jako, už sice bylo dávno po časovém limitu, ale budíš? Uznali mi to? Pryč! Co to je za nesmysly? Co to je za ohavnou místnost? Jo, jestli se tady tohle probudí tyhle věcičky, tak je fakt po nás. You're through, Errol, even if we both die. Jo, dostaneš, tak. On umí lítat, prvý jeden. Jo. Zničte jim tu mateřskou loď. Co to sakra je? Super, Errol do toho nasedl, takže... zase obří robot. Honem. No ano, Naughty Dog. Tradice musí být dodržena. Propadá se něco. Au. Au. Šajza. Musíme dát pozor na ty letající blbosti. Jako bych to neříkal. No, já vůbec nevím, jak se tím ujíbat. To je taková úplně náhoda, kolikrát. Tak. Tačí.
tam vidím dveře. Au. Tak to je v pytli. Tam mě zasáhl ten trám a to bylo vlastně, to mě zdrželo. Musím být rychlejší. Tady velmi pomohly takové ty kotouly. Bohem lodičko. Odvrátili jsme hrozbu. Planeta byla zachráněna. No, zbývá poslední věc. Rozčlapnout tuhle plechovku. Co to je za pavoučka? Jo, nedá si pokoj, že? Stejně už to má prohraný. Si myslíš, že nějakým pavoučkem dostane nás všechny? Dobře! Podíváme se na mise. Defeat Errol, určitě. Destroy final boss. Takže je to závěrečný boss. Tak jo, tak toho si ale necháme na příští díl. Příští díl bude závěrečný. Porazíme finálního bosse a Errola. Tak jo, tak jsem rád, že už jsme se dostali až sem. Takže příště nás čeká závěrečný díl. Budu se těšit. Mějte se a čau.